Co, Andruško? Leroy se hoří! Ježišmarja, vždyť je tam ten kluk? Mám vás taky pozdravovat od velitele pluku. Poděkuji vám osobně, až se vrátíte. Potřebuju schopného zástupce. Já. Takže vy jste chtěli podvádět! Vyhrát švindlem, jestli tohle někdo trpěl! Tak já teda ne! Chlapci a chlapy. V pátek ve 20.20 na Joy Family.